Ahoj, já vás všechny tady zdravím, jsem Martin, na Twitchi funguji jako pilot Martin.cz Let's Play, jsem tam skoro 2 roky, hraju hodně letecké simulátory, Red Dead Redemption, ETSka, dá se říct, že tam mám malou komunitu, docela dobré přátelé, přijďte, budete vítáni, někdy se stane, že jsem hodně zabraný do hry, ale pak se zase věnuju chatu, takže snad mi chat odpustí. Přijďte, budete vítáni. Ahoj.